Dneska budu svoje LEGO město stavět podle vás, respektive podle typů, které jste mi napsali do komentářů. Dostal jsem od vás více jak 10 různých zajímavých nápadů, tak já to jdu teďka postupně projít a co půjde, tak to zrealizuji. Tak vám moc děkuji za podněty a jdeme na to. A ještě předtím, než přečtu ten první komentář, tak zde jenom takový rychlý přelet nad celým městem, abyste si všimli a viděli jste, jaká je aktuální situace toho mého LEGO města a jak celé vypadá. První komentář říká: podle mě by bylo velmi dobré dát k tomu staveništi reportérku, že dělá reportáž o tom, že se tam staví. Jedná se o toto místo, tady ho můžete vidět, jak se vlastně tady připravuje ta cesta dále. A já do těchto z těch míst někam budu muset umístit toho reportéra, jenom je to tady hodně stísněné, takže bych to asi dal někam do těchto z těch míst. A co se týká nějaké figurky, tak už jsem si to tady takhle předpřipravil. Dokonce jsem našel i tuhletu figurku z TV Press, takže to je úplně super. Našel jsem tady tohohle z toho kameramana a tuhletu starší kameru, tak já to tam budu teďka nějakým způsobem umístit a ukážu vám, jak to vypadá. Reportér, včetně kameramana, je na místě. Tady se na to takhle můžete podívat, jak to vypadá. Umístil jsem je takhle před tu stavbu na druhou stranu, aby to bylo hezky vidět, že takhle vlastně z této strany natáčejí ten spot o tom, co se vlastně tady děje. Tak doufám, že se vám to takhle líbí. Druhý komentář. Udělat scénku, že někomu spadla zmrzlina. Na to bude asi nejlepší místo tady u zmrzlinářského vozu. Tak já tady něco zkusím na tom náměstí vymyslet a za chviličku vám to ukážu, jak to vypadá. A tady je výsledek. Můžete vidět, že jsem sem přidal tohohle z toho oranžového dělníka, kterému právě vypadla čokoládová zmrzlina. Třetí komentář. Zkus dát u policejní stanice myš, která ukradla, konzumuje donát, mohlo by to vypadat dobře. Tady máme policejní stanici, vedle toho je prodejna donatů a já jsem si tedy k tomu připravil tady nějaké donaty, je tady i sýr, tak uvidím, jak to použiju, jak to udělám. A mám tady tento set, stánek s občerstvením, který budu dávat určitě do svého LEGO města a součástí něho je právě i tato myš nebo krysa, tak tu k tomu právě teď jdu využít. Tak já to tam jdu nějakým způsobem zkusit vymyslet a zase vám to ukážu. Tak je na svém místě, tak můžete malou myšku i včetně donátků teďka na této fotce hledat. Já jsem nakonec nevyužil ten veliký donát, ale udělal jsem tam jenom takovou malinkou sušenku, protože u té krysky vypadala ta malá sušenka prostě líp než ten větší donat. Takže můžete na této fotce hledat, jestli ji najdete. Ještě to trošičku případně přiblížím a mně se tohleto líbí, je to takový drobnej malej detail, který si myslím, že vypadá velmi dobře. Další komentář, například prchající zločinec. A k tomu jsem si připravil toto příslušenství a tyto tři minifigurky. Jednu policajtku, policajta a tady zločince s takovým šíleným výrazem. Takže já jdu teďka vymyslet někam v tom LEGO městě, kam bych tuto scenérii umístil a nějakým způsobem to tady zkusím vymyslet. Samozřejmě toho příslušenství nepoužiju asi všechno, a prostě uvidím. Jdu na to a za chviličku vám to zase ukážu. A zde je výsledná scenérie. Tady můžete vidět dva policajty, jak honí tohohle z toho padoucha, který má vzadu pytel s penězma a ještě dva kufry plných kradených věcí, takže jsem to umístil takhle před tady ten červený dům a toho pána, který byl před červeným domem, jsem dal takhle tady ze strany, takže to je docela zajímavá scenérie i se mi to hodně líbí. Pátý komentář, tam má více věcí, já jsem vybral bod 3, zvíře do přírody. Tady mám k dispozici nějaká zvířátka, tak já jdu promyslet, kam bych některá z nich třeba mohl umístit. A umístil jsem dvě zvířata, to první je tento králíček, tak jsem ho tady umístil mezi ty kytičky, tady ho vidíte. A druhé zvíře, to je ta cenná koza od pasáčka, tak tu jsem umístil tady do přírody na ty skály do zeleně. Takže i ta koza I ten králíček jsou nyní součástí mého Lego města. Šestý komentář říká: udělat budovu, která hoří a hasiči ji hasí. Tak já se jdu nad tím tady trošičku zamyslet, jestli tady něco takového vymyslím. Tady mám nějaké ohně a ty bych asi nejspíš použil na tuto budovu a tady bych to dal někam k tomu grilu, jakože třeba chytla ta terasa právě od toho grilu, a použiju k tomu hašení toto hasičské auto, které vidíte tady u té hasičské stanice. Tady už můžete vidět hořící dům, nebo respektive terasu, je plná plamenů. Zde dole už běží hasič, který to chce hasit tady touhletou lahví, a je tady připravené hasičské auto i velitelka zásahu, která to bude hasit takhle z auta. Takže snad se to podaří uhasit a nic se tady nestane. Další. Zkus udělat tu cyklostezku, aby měla dva stady na šířku a nebyla jenom jednosměrná. Jedná se o tuto cyklostezku, která vede kolem školy, a určitě ji udělat dvojnásobně širokou, aby byla obousměrná, je velmi dobrý nápad. Jsem to takhle vlastně zamýšlel, ale jediný, co mě v tom brzdí, jsou vlastně tyhle modré kostky, protože jich nemám hodně. Respektive mám jenom tenhle ten malinký pytlíček, ale i tak to nevadí. Mě teďka napadlo, jak to třeba udělat, nebo aspoň začít tu druhou část, udělat ji třeba jako nedokončenou, a až prostě ty kostky dokoupím, tak ji pak zase protáhnu. Takže já vám to jdu ukázat, jak jsem to myslel. Budu muset tady ten vlak dát takhle stranou, abyste to dobře viděli. A já mám hotovo. Tady se můžete podívat na tu dvojitou cyklostezku, jak jsem to myslel. Z této strany je tam vlastně zákaz vjezdu, kol, a na ní, na té cestě se pracuje. Tady můžete vidět dělníka, který právě akorát tady dláždí tuto cestu dvousměrnou. Můžete se podívat, že mezi jsem použil takhle tenhle ten vyvýšený tile, aby to bylo hezky oddělené, a potom, až budu mít vlastně více dílků, tak pak budu pokračovat dále. Stejně tak, jak je tady ten obrázek toho kola, tak by měl být i na té druhé straně, ale jak říkám, až budou dílky, tak potom tohle z toho dělníka dám pryč a tu cestu prodloužím až vlastně tamhle nakonec kolem celé školy. Další komentář, tam je toho opět více. Já jsem vybral bod 2, nehoda na silnici. Ještě úplně nejsem rozhodlej, kde ve městě bude ta nehoda, ale co už teďka vím je, že k tomu použiju toto auto. To bude auto, které bude vlastně nějakým způsobem rozbitý, a možná tam využiju i tohohle z toho policajta na motorce, který vlastně tu dopravní nehodu bude řešit. Ale kam to umístím, nebo jak to bude vypadat, to zatím ještě nevím, tak já si to tady jdu nějakým způsobem promyslet a za chviličku vám to ukážu, jaký bude ten výsledek. A tady už můžete vidět nehodu. Pán tady naboural do tohohle z toho plotu. Můžete vidět, že se mu i takhle slíkla pneumatika a je uvěsněný pod autem, které je vlastně takhle na střeše. A hned tady k tomu běží policista, který ho jde nějakým způsobem vyprostit a zachránit, protože u této nehody byl jako první. Takže to nechám tady na tomhle místě, takhle u té zdi, že to auto prostě narazilo takhle do plotu, aby tady bylo taky něco zajímavého. Tak snad to dopadne dobře. A poslednímu bodu, kterému bych se chtěl věnovat, jsou všechny komentáře, které se nějakým způsobem týkají vody. Je to například komentář nápad řeka, nebo přidat rybáře, který chytá ryby, anebo nějakou loďku na vodu. Takže já se jdu teďka přesunout na vodu a ukážu vám, co s tímto udělám. A tady je to místo, kde mám vodu, kde vlastně ty úpravy, co jste mi poslali, budu asi všechny realizovat. A já bych začal asi tou první, a to je rybář, který bude chytat ryby. A tady to mám připraveno, zde vidíte rybáře, bohužel nemám ten legový prut, tak jsem to využil takhle touto anténou, ale snad to nevadí. Tady jsou nějaké ryby, foťák a pak tahle ta miska, do které bude dávat ty ryby, tak já to tady jdu ho umístit někam, kam se mi to bude líbit. A rybář už sedí na svém místě, tady můžete vidět, že je na molu, zde má všechny ryby, co ulovil, takže je to docela šikovný rybář, tak takhle tady bude sedět a uvidíme, jestli ještě něco chytí. A posledním bodem, který budu realizovat a který sem budu přidávat, je tento surfař. Tady se na něho můžete podívat, má trošičku bojácný výraz a já ho dám třeba sem do těchto míst. tady bude surfovat. Můžete vidět, že už je to docela ta vodní plocha přeplněná, tak určitě pak budu pokračovat dále a nějakým způsobem to dál vymyslím. A jako vždy poděkování všem mým členům kanálu, kteří mají členství déle jak 30 dní. Moc vám děkuji za vaši podporu. A to už jsme v závěru tohoto videa, kdy jsem to Lego město stavěl podle vás. Já doufám, že vás to bavilo. Mě to teda hodně bavilo a chci vám moc poděkovat za všechny komentáře, které jste mi poslali, za všechny návrhy, nápady. Všechno jsem si přečetl a co nějakým způsobem bylo realizovatelné, tak jsem v tom Lego městě udělal. Určitě bude ještě nějaký další díl zase za nějakou dobu, protože jak už jsem říkal, tak je to opravdu zábava takhle stavět vlastně podle vás. A to už je všechno z tohoto videa. Určitě mi napište do komentářů, jestli vás to bavilo. Dejte like tomuto videu, pokud nemáte odběr, dejte odběr a já se budu těšit u nějakého z dalších videí. Fanda do Lega Tomáš se s váma loučí. Ahoj!